OK? V mezích normálnosti tady až veselý, doteď byl jenom ukňučená nula, na kterou každý pořvával, on si nosil svý lajdáky pěkně pod tričkem při zápase a teda pokud na ten zápas nastoupil a teďka se stala taková dost nemilá věc. Tady až veselý, eee, tak nějak jako píchnul do bříška svého možného vyzývatele. Tadeáš až veselý si svou slávu proslavil svou nenávistí. Ano, je to člověk, který si opravdu bude i na tom, že ho lidi nenávidí. A uh, tak, pojďme. I přesto, že Lesy avizoval, že veselý má vlastně zákaz v kleši, což jako my už jsme zvyklí, že když má někdo zákaz v kleši, tak to je to samé, jako kdyby mu tam dali uh, rovnou pozvánku poxem a poxy dát po nějaký fajtík, tak měl. Tak Tadáš vyzval Max Greena, což má nakonec hodně nečekanou dohru. Uh, vyzvat Maxe Greena, uh, takhle, vyzvat Maxe Greena je jako, sorry, to je prostě srabárna. Já kdybych šel s, uh, do fajtu s Maxem Greenem, já ho nechám vyhrát. Ten kluk je pos... Ten kluk je jako relativně v pohodě, jenom by se sebou třeba trošičku něco udělal, jinak je za mě absolutně v klidu. Neslyší, máš nějakých dalších pár svých problémů. A vyzvat někoho takovýho, od takového vepříka, jako je tady až Veselý, mě přijde jako totální ubohost a totálně, absolutně nechápu, že na to Kleš jakýmkoliv způsobem reflektoval a reflektuje. Prostě nope. Green to přijme, protože jsou to prachy, že jo, prostě máš peníze, máš peníze za dadmo. A Kleš je taková moderní freak show. Řeknu na rovinu, že Tadáš Veselý je odpad. Ano, to je. A to nejen tím, jak jedná, ale i tím, jak se chová ke své přítelkyni. Mimo Clash v jeho osobním životě jsou to šílené situace, kam, už v životě, kam se v životě dostal. I jeho tetování jsou absolutně šílené. Člověk prostě není normální. Podle mě patří na psychinu. Uh, on si mohl vybudovat uh, roli bedboje a gangstra. S tím, že by ho lidi měli rádi. Mohl. Mohl se spokojit s tím, že bude nenáviděný. Podle mě zbytečný, protože hele, udržet si fejmy na principu nenávistí žádá neustálou invenci. Udržet si fejmy na principu oblíbenosti žádá držet jenom laťku. Rozumíš, nemusíš být horší a horší a horší, aby na tebe lidi koukali a plivali na tebe. Ale dobře. A začal tlačit na pilu a být za zmr tak dále. Tak to například dělá v UFC Covington. Dá se to, ale musí mít v hlavě všech pět pohromadě, což tady až nemá. Proto skončil, jak skončil. Kdo ví, jestli už není v bohnicích, s ním už žádné další plány nejsou. Dostane dlouho pauzu, dokud neuvidíme, že se v životě srovnal. Lesy, Sorry, ale tak pokud s ním žádný plány nejsou, tak hned potom nemůžeš říct, že s ním dáme dlouhou pauzu. Jo, prostě pokud s ním žádný další plány nejsou, tak měl u nás v kleši skončit lesy. Ne, že dáme dlouhou pauzu, prostě, hele, jsou typy lidí, a teď to řeknu já za sebe. Samir už nikdy nemá co v kleši dělat, zařídil kleši obrovský problém, choval se jak pakuň. Tadeáš je na palici, na palici má kerky, na palici kolem něho všechno. Nenastupuje do zápasu. Nemá v kleši co dělat. Bejr. Dobřínka kolem sebe, kde koho, ale když on dostal dvě pohlazeníčka, tak se z toho psychicky zhroutil. Ne, chronicky kazí zápasy, záměrně. A to už od jeho prvního zápasu se Pstruhem, s rybičkou. Nebylo to do očí, chápeš. Nemá v kleši co dělat. Opravdu, kleš potřebuje promo od negativního klauna jako je Tadeáš, aby si ho tam museli držet. Myslí, jo, no tak jo, no tak dobře, no. A co se teda stalo? Veselý n***nul vyzývatele. Navzdory vyjádření Lesího vyzval Ma tak, veselý navzdory vyjádření Lesího vyzval Maxe Greena, což je samo o sobě hrdinské, kvazi hrdinské, ano. Ale tím to neskončilo. Malého bojovníka se totiž zastal Sojeros, což skončilo hodně špatně. Nebo alespoň tak to dvojce tvrdí a je otázkou, to tak skutečně bylo, protože situace působí hodně zvláštně a nikdo by se nedivil, kdyby šlo o domluvené divadlo. Však nikdo neví. vtipkovat uh, o. by bylo hodně hrubý zrno. To jsem nevěděl, že když tě někdo trefí igelitkou, že se ti udělá flag na tričku, ale dobrý. Hele, uh... tak hlans, je to tady až veselý. Na 99% si myslím, že je to fake a domluvený. Něco jako na p***, je na kleši kdy měl zástavu a byl na tom hrozně špatně. Možná je to ještě víc domluvený, než Tadeáš, totálně nasypaný a v nemocnici natočený random člověkem. Já bych tomu asi jako úplně nevěřil, protože tohle toto, hele, tohle rozhodně není Oscarový výkon. když se na to je, to je, tak, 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 tak špatný herecký výkon, no počkej já si otevřu Instagram, Instagram a podíváme se na Sojeros, jo. jak přesně se píšeš chlapče, tak jak se čteš, ok, Sojeros official, Dobře, tady to máme celý z první ruky. Jim, to v pohodě. Co přijde v pohodě? <tří> On to zkouší na slabší lidi, jako jsem já, jako třeba malý zmiozel. A... To je nad pupkem. To by vypadalo hodně jinak to půjde zrání. Sorry. Sorry. Osobně si myslím, že by to asi vypadalo jinak. Jo, chápeme se. To v té rance, v tom tričku vypadalo spíš jako kdyby to mělo být zhrnutý nějakým tupým předmětem, servaný, taková zvláštní textura, než řez s píchnutím. Já bych tomu úplně nevěřil. Já bych tomu úplně nevěřil. Když jsem viděl ten postoj a Já nevím, já nevím. Já jsem možná už asi moc okoralej vším tím cringem, který se tady kolem děje a všema těma blbostma, že fakt jako tomuhle úplně nevěřím, jo. Prostě tomu, já, já, sorry, sorry, jako kdyby tam měl taková díra v tričku, čím by ho musel jako napíchnout. Já nevím. Dejte mě do komentářů a i do chatu, vědět, co si o tom myslíte, jestli vám to přijde legit, nebo jestli vám to přijde jakože totálně tadášovina. Totální tadášovina. Na YouTube dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream, na Twitch, čekněte mi kofi a tak dále, a tak dále, a tak dále. Mějte se krásně. Čau, čau, čau.